Láska, zdraví a rodina. Nejdůležitější je pro mě zdraví, rodina a abych dostudovala školu. Takže mýma nejdůležitějšíma hodnotama je rodina, zdraví a životní klid, abych se nestresoval. Tři nejdůležitější hodnoty jsou pro mě láska, svoboda a přátelství. Peníze, zdraví a rodina. Rodinný život. Takže dávám přednost rodinnému životu. Přednost dávám rodinnému životu. Přednost dávám spíše kariéře. Kariéra. Myslím, že žiju zdravě, chodím často do přírody a věnuji se spousta sportů. Dávám přednost zdravému životnímu stylu, ale myslím si, že ho moc dobře nedodržuju. Každý si někdy dopřeje nějakou sladkost. Snažím se chodit do přírody a pravidelně sportovat, i když to moc nejde. Že sportuji dvakrát týdně, zdravě určitě nejím, žiju ve městě a nestresuju se. Spím 7 hodin. Tak sportuji 3x týdně, většinou snažím se nepřejídat na večer, spím aspoň 8 hodin, což je většinou často nepravidelně teda, a většinou jdu někam do přírody se aspoň projít. Takže nejím zdravě, málo sportuju, málo spím, jsem spíš ve městě než v přírodě, ale měla bych to změnit, no. Mít zdravou rodinu, aby bylo všechno v pohodě. Takže mým životním snem je dostudovat školu, udělat si ještě vysokou a potom si založit rodinu. Takže můj životní cíl je žít a přežít. Mým cílem je dosáhnout něčeho v tom mém sportu, jakože to je plavání, taky vlastně dosáhnout něčeho v tom našem klubu, aby tam chodilo více dětí a takhle. A v kariéře aspoň být někde v tom zdravotnictví jako takhle. Takže chci být bohatá a mít rodinu a krásného manžela, bohatýho fotbalistu.